Vítejte u halloweenského speciálu. Dobře, kecám. Tohle je úplně normální Jane Sinister October. I když, co je u mě normální, že jo? Dlabu na dýně, jdeme rovnou na věc. Hrou měsíce nemůže být žádný jiný titul než nová Zelda, tedy Echoes of Wisdom. Poslední dobou jsem měla pocit, že je v mém životě jen tato jedna žena, protože Zelda, kam se podíváš? Psala jsem recenzi pro Fantazimak. Potom jsem napsala kratší recenzi pro Replay. Jo, to je ta novinka. Nevím, kdy ten díl vychází, ale kdybyste náhodou narazili na Echoes v Replay, třeba v televizi, tak to je podle mého textu. A třetí novinka týkající se Zeldy je můj pokus s umělou inteligencí a hlasem. Vzala jsem totiž úplný úvod této hry. Přeložila jsem, co postavy říkají a nacpala to do generátoru hlasu v Edity. A výsledek? Můžete ho už teď najít na mém kanálu. Ano, zní to občas směšně a není přeloženo úplně všechno, protože se to tam prostě nevešlo. Ale třeba vám to pomůže, pokud se vám nechce číst nebo angličtině až tak moc nerozumíte. Umělé hlasy v Edity mají tu nevýhodu, že jim nelze určit tempo a melodii. Občas mi tam z neznámého důvodu cpou slovenský přízvuk a navíc to celé je opravdu kotel práce. Takže nečekejte, že budou dabované úplně všechny díly nové Zeldy, ale ráda bych se k jejím dobrodružstvím na tomto kanálu pravidelně vracela. A co se recenze týče, vzhledem ke dvěma odevzdaným verzím jsem už dost vyčerpaná, takže ve zkratce. Je to boží? Líbí se mi variabilita, jakou lze řešit hádanky, ale už se dostávám do míst, která jsou pěkně těžká. Takže si pustíte ten replay nebo přečtěte Fantazimak. Odkazy nechám dole pod videem, až budou. Ano, opět jsem nakupovala. Tentokrát vám chci ukázat jednu nedigitální záležitost. Možná jste si na streamech všimli, že mám ráda trička s fancy, geeky nebo vtipnými obrázky. A tak si občas něco objednám od QWERTY. V říjnu jsem využila akci 1 plus 1 náhodné tričko zdarma. Moje objednané bylo naprosto perfektní halloweenské s nápisem Bartons ve stylu přátel. Byla jsem ale zvědavá, jak moc se trefili s náhodným tričkem. A musím říct, že dokonale. Design se siluetou princezny Zeldy, kterému vévodí hora, na které jsem nejednou ukončila svůj život, a obrys Linka na koni. Tohle se moc povedlo. Díky, QWERTY! Remasterovaná Lara Croft vyšla pro PC už na začátku roku. Říkala jsem si ale, že by bylo fajn tohle dobrodružství vyzkoušet na Switchi. A moje čekání se vyplatilo, protože zhruba v polovině října vyšla Deluxe edice. Z jejíž zlaté krabice mi téměř padla čelist. Podíváme se dovnitř. Deluxe obsahuje Exploration Mapbook, která obsahuje nákresy lokací, a tak vás hned na začátku varuje před spoilery. Dále tam najdeme Steelbook. Nevím sice, k čemu to je, protože cartridge uvnitř nejspíš nikdy skladovat nebudu, ale jo, je to krásný a stylový. Potom tu máme samotnou hru, samozřejmě. A ještě něco, k čemu se musí z druhé strany krabice. Aha, soundtrack. Digitální verze ke stažení a potom výběr nejlepších songů na CD. Už se těším, až si to poslechnu v autě, protože jinde asi nemám CD přehrávač. A jak se hraje? Na to se podíváme někdy příště. Jasně, vím, že jsem 100 let za opicemi, ale já se prostě k výbušným koťátkům dostala až na přelomu září a října. A musím říct, že přesto, nebo možná právě proto, že neznám stejnojmenou karetní hru, se mi tahle ujetá kreslená záležitost dost líbila. Takže mě docela překvapilo relativně nízké hodnocení na ČSFD. Příběh se točí kolem boha, který je nebeským koncilem poslán na zem, kam dopadne v podobě kočky. Božka, tedy božská kočka, má pomoct jedné nepříliš funkční rodině se dvěma puberťáky. Jenže potom je tu ještě Belzebubka, dcera Satanova, která se, také shodou okolností v kočičí podobě, snaží Božkovu práci sabotovat. A z toho vznikají nejen vtipné situace, ale i výbušná koťátka. Možná to není takový od vás, jaký diváci po všech těch reklamách očekávali, ale já jsem se upřímně bavila. Pardon, jsem divná.
říjnu se mi nepovedlo vytvořit slibované video o karetní hře Altere. Plán na něj jsem ale nezahodila, navíc tu mám poctivě připravené hned dva herní balíčky a pár boostrů. Nesmí chybět One Piece, ale mám tu i jednu zvláštnost. Karty Weiss-Schwarz, o kterých nevím lautr nic. Mám jak japonské, tak anglické. Mohli bychom se na ně podívat, ale říct si taky, o co vlastně jde. Streamy? No, pořád nic. Nevím, dál. Na YouTube v listopadu bude konečně končit Borderlands pre-sequel. Hogwarts s Evil Dragon Spine už také dojíždí, takže co si dáme dál? Občas se tam hne nová Zelda, ale možná vytáhnu něco dalšího ze starších zásob ze streamu. Bože, jak mi ty streamy s přísunem nových videí chybí. No jo, a s tím se aktuálně rozloučíme. Další video tu bude hned zítra, protože je prvního a protože vydávám video v každý lichý den. Přemýšlím o změně harmonogramu, ale asi to necháme až na nový rok. Takže like a odběr, pokud jste to ještě neudělali, však to znáte. A někdy příště zase, bye bye!